Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, na které si představíme nové písmeno. Uděláme to za pomocí stránky, spoznáváme abecedu. Tohle zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, objevte nové písmeno, vraťte se, porovnáme řešení. Dejte se do práce. Tak vy už písmeno znáte. Já ještě ne. Tak já se do toho také pustím. Vybírám si žlutou pastelku a políčka, ve kterých bude prázdný. Co? Obdelník, žlutě vybarvím. Takže tady, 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 tady jsou nějaká malá políčka, trefím se tam. No, vám se to dělá lépe, no. Tak, trefil. Tady, co mi to z toho leze? Taký zvíře. Takhle má to oči. Takový malinký růžky. Hele, tadyhle taky na... A takový mohutný krk. Jo, já už vím. To je, to je, to je žirafa. No, vy, to, vy mi to napovídáte. Děkuju. Žirafa. Slovo žirafa začíná na Ž. Tak já si vyberu jinou pastelku. A teďka políčka, kde najdu tentokrát vybarvený plný obdelník. Vybarvím červeně. A mělo by se mi tam objevit písmeno, které má háček. Jo, tak ten už tady mám. A teďka pod tím, to je jako z, ale s háčkem, takže žirafa ž. Aha, takže jo, pane, tohle je složité vybarvování. Ještě tady, mi říkáte, že jsem zapomněl. Jo, takže záhada vyřešena. Nové písmeno je písmeno ž a strana je nadepsaná ž1. Žirafa je první slovo, které začíná na ž. A půjdeme se podívat na další obrázky, ke kterým patří slova, která začínají na ž. Tak. Aha. Vidíte krunýř, takže vidíte. Víte, že je to, ano, už to můžu odkryt, želva, želva, začíná na ž, další. Tak tohle, hele, tady to má nějakou rukověď, vlastně ne rukověď, jo, rukověď je tady, takhle, ano, a už také slyším, že je to žehlička. Slovo žehlička také začíná na ž. Další? Aha, to je jednoduché. To jste věděli rychle. Odkrýt. Židle, želva, žehlička, židle a ta žirafa, všechno začíná na ž. A vy si ž můžete sestavit se stavebnice roto abeceda, když si připravíte tyhle dílky. Ano. A takhle se stavíte a budete mít krásné ž. Ale ž se dá také postavit i z jiné stavebnice. Takže jsme se seznámili s písmenem, které se jmenuje ž.